Pomalejš. Ty vole, to je mrtvola. To je mrtvola, ty vole. To byla krysa, ty krávo. Já jsem to úplně viděl. Ty jsi jel moc rychle. Jo, aby to byl sníh, kamaráde, ty vole. Jestli to není něco jinýho. Ty krávo. To bylo úplně jasný, vole, ten je jak blázen, ty vole. Ty krávo. To je moc.